Já jsem přišel s návrhem ekonomické transformace v roce 1989, do začátku roku 90, kde jsem zdůrazňoval, že to nejhlavnější je založení silného právního rámce. A dokonce jsem šel tak, jako jsem říkal, pak, že je potřeba odložit transformace reformy o rok, třeba do začátku roku 91. Učiníme to, protože právní rámec je úplně nejdůležitější. Viděl jsem v některých případech na světě právě předchůdce tohoto tunelování nebo rozkrádání, defraudací a tak dále. A bohužel z nějakého důvodu k tomu tehdy nedošlo. To znamená, tam byly příležitosti, že evropská komunita, která právě přecházela systém Evropské unie, měla propracováno právní systém, který se dal dorobovat na místní podmínky, ale zase k tomu z nějakého důvodu nedošlo. Čili tam samozřejmě jsou obrovské problémy. Jo. A já myslím, že nedojde k dalšímu velkému tunelování v tom smyslu, že už nebude tolik co tunelovat. V tom smyslu já myslím, že je to otázka historického, historický element, který říkáte,